Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte. Tady je Johnny Perjurino už jako vždycky. No a já vás vítám do dalšího videa Pokémon GO s Prájou. Dámy a pánové, máme tady nový update od Niantiku a spoustu nových Pokémonů už zítra. Taky Rayquaza, nové Pokémony z vajec a nové raidy budou. Tak pojďme si teďka přečíst, co všechno nám teda Niantic oznámil a pojďme na to. Oh my, já jsem na to teda docela nahypovaný a doufám, že vy taky, protože víte, co nám v Pokémon GO chybělo? No už jenom ti nejsilnější. Objevte Rayquazu a další Pokémony, kteří jsou z Hoenn Regionu. Trenéři, připravte se na vzrušující nové dobrodružství, které budete prožívat, když budete potkávat nové Pokémony, kteří byli originálně v Hoennu. Takže on February 9th, to je zítra, jako vždycky updaty pro Českou republiku jsou v 9 v 10 večer, takže ježišmarja, to bude pecka. Dámy a pánové, to bude pecka. Kromě nových ptačích a dračích Pokémonů se v Pokémon GO taky poprvé ukáže legendární Pokémon Rayquaza. Ta nám sestoupí z nebe a konečně si budeme moct vybojovat vzdušnou krásku Rayquazu, samozřejmě Guardiana, která chránila Kyogreho a Groudona, aby se mezi sebou úplně neporvali nejvíc. No a Rayquaza bude teda taky 9. jenomže v 10 hodin večer, takže v sobotu ráno už můžete raidovat Rayquazu. No a v rámci oslav, Pokémoni z generace číslo 3 převezmou nadvládu nad tím, co chytáte venku. Takže jestli to chápu správně, tak do 13. února se budou venku spawnovat mnohem více Pokémoni z generace číslo 3. Takže ne už myšky, Spearowy a Sentreti a tak dále, jak vidíme furt. No ale prý Pokémoni z generace 3 tam budou teda fakt v hodně velkém počtu. Nenech si ujít tady tuhletu unikátní příležitost chytit silného Pokémona, jako je třeba Salamence, Metagross nebo Altaria. Jak víte, Salamence a Metagross zabírali první tři příčky mojí top desítky z generace číslo 3, takže tady tyhle ty Pokémony chcete chytat úplně nejvíc. Jejich první evoluce od Metagrosse je teda Beldum, to je takové to očko s nohou, jak Magnemite, to poznáte hnedka. No a od Salamence je to Bagon, to je takový jakoby dráček šedej, který má takový tři... Poznáte, popsal jsem to úplně dobře. Neboj, I got you. Jak to uvidíš, tak budeš vědět, že je to on. Legendární Pokémon Rayquaza bude v gymech do 16. března a do 14. února si můžete chytnout ještě Kyogra. Takže 16. březen končí Rayquaza, začíná teďka v sobotu, no a Kyogre, ten už je tady nějakou dobu, ten bude končit teďka 14. února. Ale mnohem více překvapení vás čeká. K tomu všemu uvidíte také nové Pokémony v raidech a z vajec. Takže tady je plánovaná teda nějaká velká změna. Raidy budou nové, no já se nemůžu dočkat, jestli budeme moct raidovat třeba Metagrosse. Ale, dámy a pánové, nezapomeňte, že když se řekne, že se raidy změní, tak můžeme mít třeba taky jako čtyřkový raid, třeba Dragonite. Což já bych si teda mega rád chytnul. No a potom asi nějak promíchají teda vajce a předpokládám, že víc Pokémonů z Gen 2 a z Gen 1 prostě odstraní a dají tam víc Gen 3 Pokémonů. No a když máme tolik Pokémonů, co potřebujete chytit a powerupnout, je důležité získat zásoby. Takže budou nové bedny od teda 9. to je teďka ten pátek večer. No a ty nové bedny budou obsahovat Raid Passy, Inkubátory, Star Piecey a budou dostupné do 23. února. No a také nám tady píšou, že lurka budou trvat 6 hodin. Nepíšou tam teda, jestli to začne toho 9., ale já bych s tím tak asi počítal. Takže 6-hodinové lurka, noví Pokémoni, nové raidy, překopané vejce, Rayquaza. No dámy a pánové, je toho tady mega moc. A ještě nezapomeňte, že za nějakou dobu nám přijdou ty questy, které už jsou teďka v kódu, pokud máte nový update. Takže tady tohleto, oh my god, to zase bude pořádná pecka. Samozřejmě nové raidy, jo, zaběhneme si na Rayquazu. No a Rayquaza je jeden z legendárních Pokémonů, který mě teda fakt zajímá. Rozhodně teda víc než to, co bylo doteďka. Takže si spolu i pořádně zarejdujeme v dalších epizodách Pokémon GO s Prájou, takže nezapomeňte, pokud nemáte, tak dejte dole odběr a nejlíba i zvoneček, ať víte o tom, že hnedka vyšlo nové video.
ještě takový asi seznam Pokémonů, kteří nejsou v Pokémon GO a kteří by teďka měli vyjít, tak určitě to bude Swallow a Tylou, což jsou takové vlaštovky, bude to Wingull a Pelipper, což jsou pelikáni vodní. No a teďka je otázka, jestli nám dají jenom Flying a jenom dračí, nebo tam dají už úplně všechny. Protože tam jsou Pokémoni jako třeba Maskerian, což je taková... No prostě vodní brouk, já nevím, jak se jim říká, takový ti, co plavou na vodě. Poznáte, až ho uvidíte. Potom nám tady stále chybí Shedinja, Ninjaska, Ninkanda, naše legendy z Let's Play Pokémon Emerald. Dámy a pánové, tady tenhle ten Pokémon, na něho se docela těšte, protože když ho vyvinete, tak nedostanete jednoho Pokémona, ale dva. Pokud to teda Niantic neudělá nějak tak, že Shedinju nedá do hry, což by byla docela mega škoda. Potom tam jsou další dva broučci, kteří nejsou moc dobří, takže nebudu ani zmiňovat, je to kombi a ne kombi. Je to Lumisín, nebudem to ani zkoušet, prostě dva broučci noví tam jsou. No a potom, jak už jsme četli v postu od Niantiku, nám samozřejmě přijdou Pokémoni, jako je Altaria, Metagross a Salamence. Metagross se Salamencem jsou samozřejmě nejlepší Pokémoni z generace číslo 3, takže tady tyto dva lovte doopravdy všude, i si pro ně zajděte, protože budou mega vzácní. No a potom je ještě otázka, jestli se tady ukáže Clamperl, což je speciální Pokémon, to je taková lastura, která se vyvíjí buď to v Gorebise, a nebo druhou takovou rybu. To mi napište dolů do komentářů, jak se jmenuje. Prostě jedna je krásná, druhá je škaredá. Jsou na to různý způsoby, jak tady tohohle Pokémona Clamperla vyvinout. No ale nevím, řekl bych, že asi bíde, protože jinak by bylo hodně divné, kdyby to byl jediný Pokémon z žen trojky, který by nebyl ve hře. No, nebyl by to jediný Pokémon. Ještě spoustu legendárních Pokémonů nám chybí. Latias, Latios, Regirock, Regice a Registeel. Jo, a to bude všechno. Samozřejmě Jirachi, ale ten je mythic. Takže nebojte se, až dorejdujeme Rayquazu, tak ještě máme 5 legendárních Pokémonů, co musíme získat. Tak jo, dámy a pánové, doufám, že se moc těšíte, že ten hype na Pokémon GO je větší než kdy předtím. Já se teda na to hrozně těším. A už zítra večer, zítra v 9:10, to je tady. Tak jo, mějte se moc krásně, pište básně a čau zatím.